My se mrkneme na tuhle velkou sumku od firmy TMC. Je to taková brašna, která se dá nosit přes rameno, nebo má tady molevazbu, takže na nějaký vestě, připnutá na batohu nebo tak. Já jsem si z toho udělal takovou taštičku na potřeby, když jdu jen tak se projít do lesa. Mám tady věci, co potřebuju. To znamená nějakou kudlu, malou, která je zvenku, kdybych potřeboval. Uvnitř je takový pěkný členění. Mám tady skládací hrneček. Tam si půjč. Pak je tady foťák a malý stativ. Ten teď samozřejmě nevidíte, protože je tam. Pak tu mám malý dalekohled. Tefilén. KPZ-ku velkou. A to jsou všechny kapsy, které tam jsou menší. Pak je tady jedna větší kapsa, v které já mám takovou nouzovku, nějaký americký jídla s americkýma ohříváčkama. Tady mám nějaký maso v umáčce, fuj, nevím, něco, hnusím ho. A ještě rýži s bílou. A k tomu, nevím, co to je, ještě bílou rýži. Vejkačky, oplatku, tu jsem zbaštil už. A pak tu mám malý kompas s teploměrem. Ještě tady vzadu je přihrádka, kde teda nosím čištění na optiku. Buď na dalekohled, nebo na různý foťák a td. A ještě tady mám notýsek, ten jsem vyndal včera a nedal jsem si ho sem, takže musím doplnit. Takže to je takováhle brašnička, která je docela odolná, má zátěr, není to zrovna perfektně udělaný. Věřím, že za čas tam bude trošku to pouštět, ale jinak je to docela pevná brašna, zatím drží. Čeho se bojím do budoucna? Do brašnu mám 2 měsíce, takhle naložená je opravdu ty 2 měsíce každý den. A je to poutko, je nějaký takový, jestli začíná maličko trhat, tak uvidím, až se to roztrhne, tak buď to nechám opravit, anebo zlikviduju, ale bude to takový zátěžový test. Takže to je brašnička, kterou já teda nosím přes rameno, udělám pár fotek, aby bylo vidět, jakým způsobem.